Rozdílové smlouvy jsou komplexní nástroje a v důsledku použití finanční páky jsou spojeny s vysokým rizikem rychlého vzniku finanční ztráty. U 74 účtů retailových investorů došlo při obchodování s rozdílovými smlouvami u tohoto poskytovatele ke vzniku ztráty. Měli byste zvážit, zda rozumíte tomu, jak rozdílové smlouvy fungují a zda si můžete dovolit vysoké riziko ztráty svých finančních prostředků. Investování je rizikové. Investujte zodpovědně. Pro více informací o rizicích spojených s investováním navštivte naše webové stránky. Odkaz najdete v popisku videa. Dobré ráno, dámy a pánové, dnes je středa 13. listopadu a mikrofonová za společnost XTV Zdraví Jaroslav Brychta. Tak je to neuvěřitelné, ale včera se nám akciové indexy ve Spojených státech propadaly, i když propadaly je možná trošku silné slovo, protože S&P minus 3 desetinky, Nasdaq minus desetinku, Dow Jones minus 9 desetin procenta, přesto konečně trošku ty indexy se sklidnily po tom uh, které následovalo po výsledcích amerických voleb. V Evropě to bylo trošku zajímavější, tam, ty korek, tam ta korekce byla určitě větší. Řada těch indexů klesala dokonce o více než 2%, jako třeba v Německu 2,13%, ztráta ve Francii minus 2,6%. V Evropě se dějou teďka zajímavé věci. Jednak jsme tam teda měli, měli včera pár makrodat, které byly trošku horší, než se čekalo, vys, německý ZEV, ale hlavně v Německu se budou konat předčasné volby, dozvěděli jsme se teda včera. Německý kancléř Olaf Scholz z vládnoucí SPD včera teda souhlasil s tím, že proběhnou, měli by proběhnout v únoru příštího roku, což je tedy se sedmiměsíčním předstihem, než kdyby se konali řádně. Um, vládní, já jsem tak jako nejsem úplně expert, ale díval jsem, co se tam děje a teda vládní koalice se tam teď, je tam teďka v krizi, která začala minulý týden poté, co Scholz odvolal ministra financí z koaliční FDP s tím, že tam měli nějaké neschody kvůli rozpočtu a tím se v podstatě rozpadla ta koalice, ve které byly ještě zelení. Jo, takže ta vládní krize přichází pro Německo docela jako v citlivém čase, když se samozřejmě země potýká s vlastními ekonomickými problémy v čele, samozřejmě s úpadkem toho automobilového průmyslu. Takže řešení těchto otázek už bude na příštím kabinetu. E, Toto je spíše jako levicový kabinet, e, SPD, ale, ale vypadá to, že levicový už tam nebude, protože já tady mám mít ty průzkumy, tady a SPD vlastně je až na třetím místě s nějakýma 14% S výrazným náskokem je tam CDU a pak dokonce na druhém místě ještě AFD. Takže se, ten, se ta nálada mezi vlastně voliči posunula poměrně výrazně doprava s tím, že samozřejmě ale to složení vlády tam bude problematické, protože CDU nechce jít s AFD, a, a vlastně pak by jim tam zbývali jenom ti zelení, případně SPD, případně ještě ta ještě ty liberálové, ale ti se možná ani nedostanou, takže tam to bude docela zajímavé. Ale možná, že se z nějaké levicově středové stane prostě pravicově středová vláda uvidíme. Jo. Takže teďka se docela řeší Německo, jinak teda včera tam byli Zev index který byl no, trošku určitě se čekalo, ten se propadal někam na. 7,4 bodů čekalo se 3,2, a ještě byla včera zveřejněna německá inflace, ta byla kolem 2,5 myslím, podle očekávání, takže tam nějaké velké překvapení nebylo. Jinak, samozřejmě, velké téma zůstává Trump, a jeho vláda, to, co bude se dál, co se odehrává, jakmile vstoupí do funkce. Já jsem četl, že Vivek Ramaswamy a, a Elon Musk, tak prý byli. Budou mít na starosti ten, ten DOUCH, ten Department of Government Efficiency, takže uvidíme, co tam, co tam případně vymyslí. Pořád se drží nám docela pěkně krypto. Bitcoin je nějakých 88-9 tisících. Včera jsem nazval ten zajímavý obrázek na Twitteru od. Erika Balchunas, Bal, -ba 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 nech se čte. Každopádně jsou tam docela hezky vyzobrazeny, nevím, jak to udělal, tak bych to chtěl umět v Bloombergu, ale, ale jsou tam docela hezky vyzobrazeny ty denní inflows do ETF, kde vidíte, že tohle vlastně ten, ten, ten poslední inflow je pondělní, kde vidíte, že tam byl opravdu docela výrazný nárůst a v podstatě veškerá tato ta ETFka už sobě mají bitcoiny za nějakých 90 miliard dolarů, takže ty, ty, inflows po tom Trumpově vítězství byla, byly teda poměrně jako razantní. A samozřejmě je to jeden z těch faktorů, který teďka táhne Bitcoin nahoru a který pomohl tomu prolomení all time high. All high. Samozřejmě jako ty klíčové ETF jsou i bit, pak je tam to Fidelity, to jsou dvě naprosto dominantní a pak tam ještě pořád nějaké zbytky jsou v tom GBTC, -čku. jinak ten zbytek nestojí moc, nestojí moc za Takže tady pořád docela velká poptávka, zdá se, uvidíme, jak dlouho to ještě vydrží, ale díky tomu je to jeden z hlavních motorů, který přispěl k tomu, že ten Bitcoin je momentálně na těch téměř 90 tisících dolarech. No, jinak včera jsme tam měli pár reportů. Reportovala nám například společnost Shopify. Tam ty výsledky byly moc pěkné a akcie vlastně v aftermarketu, pardon, ještě včera vlastně během toho, během toho trhu, tak rostlo nějaký 21%. Já tady mám taky ty čísla. Vlastně. Um, oni dokázali překonat očekávání na top i bottom line, s tím, že tržby jim rostly meziročně o nějaký 26 takže pokračují v velmi silném růstu ve výhledu počítají s tím, že mají, podobný, že mají v podobném růstu pokračovat. EPS pak bylo skoro čtvrtinu vyšší, než se čekalo a free cash flow marže se jim zlepšily nějakých 19%, takže loni to bylo 16%. Takže začíná to celé docela pěkně překlápit do profitability, i když teda ta valuace stále samozřejmě je docela úlet, když se podíváte, tak oni se momentálně prodávají na nějakých 140 miliardách dolarů. Uh, jo, letos by měli udělat nějaké 24 miliardy, příští rok nějaké 1,8. No, ta ziskovost jim pěkně nabíhá, ten růst je tam vysoký a hold prostě v tom trůst, za, ten, za, ten luch, za ten, za, ten růst platí dvojnásob. Takže ta valoce tam, kde je, každopádně včera, jo, ty výsledky byly fajn a ta akce dokázala moc pěkně růst. Společně s nimi potom v aftermarketu reportovalo taky Spotify. Taky dali pěkný být, taky makce rostly v aftermarketu nějakých na celých 7 taky pokračují v moc pěkném růstu, takže hodně podobná story uh, S tím, že i tady v tomto případě se daří postupně uh, ten biznis překlápit do zisku. A už je docela jako pěkně, uh, dřív to byla vždycky ztrátová věc, když ty státy tam nebyly moc velké, každopádně zavádí tam reklamy uh, a začíná se to docela pěkně, jo, ty, ty marže začínají taky pěkně nabíhat uh, vlastně. Když se podívám na to, na to, minulé čtvrtletí, tak tam byl růst o nějakých, o nějakých 18, téměř 19 S tím, že já tady mám někde i ty metriky uživatelské, tady, kde je vlastně všechno v pořádku, jo? stále je velmi silný růst. Jo? Ten, ty premium tržby plus 20 a co tržby, tam, ten, ten růst meziroční nějaký 5,6 není moc jako úplně velký, každopádně vlastně tohle je jeden z těch jako, klíčových zdrojů příjmu, protože tam jsou ty marže jako mnohem, mnohem zajímavější. Takže tady to oni tak jako pomalu zavádějí, ale zavádějí to, ale ještě to pořád jako asi nenapálili úplně nějak, jakože nejsou si jistí tím, že by to mohli nějak jako, výrazně navyšovat tu reklamu. ARPU jim rostlo nějaké 8,5 a i ty Users, metriky jsou v podstatě úplně v pořádku, celkem už mají nějakých 640 milionů. Uživatelů měsíčně aktivních, to je plus 11%, premium subscribers 252 milionů plus 11%, a support 402 milionů plus 11%. Takže tady je vlastně všechno v pořádku. A i ta ziskovost u té firmy, jo, nějakých 300 milionů, udělali v, v případně netinkám v tom minulém století. A když se podíváte, když se očekává letos, tak je to jedna maliarda, nějaká jedna miliarda příští rok nějak 1,7 miliardy. Jo, na to, že ještě před pár lety byly stabilně v mínusu, tak vlastně je to v pořádku. Jo. Tady ta valuace uh, uh, mi přijde trošku, že dává větší smysl, než u toho Shopify, ale to Shopify také výrazným způsobem roste, takže říkám, za ten růst se platí prostě dvojnásob. Tady na to multiplu jsme nějak uh, projeseni z nějakých 70, forward nějakých 47, ale ten, ten bottom line rychle dohání ten, uh, ten multiple, takže ale levné to není, každopádně jako levné to určitě není. Ale pamatuju si, jak jsme tady řešili ještě nějakou dobu zpátky, pár let, a tohle bylo velké téma, jestli dokážu to překlopit do zisku, a zdá se, že to dokázali. A když se to prodávalo za nějakých 40 miliard, tak nebo 20 dokonce, tak vlastně to byla docela, docela zajímavá valí už všech na těch současných multiplech. Takže Spotify taky. Jinak když se podíváme na SNP jak si tam, tam včera vedli ty ostatní uh, sektory a ty ostatní akcie, tak nejvíce nám uh, rostly communication services, to bylo podle procenta, přes procento potom ztráceli diskretionary, utility, real estate, healthcare a materiály. S tím, že uh, mezi těmi největšími jmény včera Tesla se propadla o 6,15%, tak už to, už to ti bíjíci nevydrželi a začali tam něco taky prodávat. Eh, pak tam máme Nvidia plus 2%, eh, Broadcom minus procento a půl, Amgen minus 7%, eh, z těch eh, GE Vernova minus 7%. Z těch nejvíce růstových tam byla včera eh, společnost hlavně Tyson Foods. To je, já nevím, je to správně, když to nazvu masokombinátem, největší americký Maso kombinát, asi ano. Tak včera rostly do 6,5%. Taky reportovali výsledky. Biznis se po tom špatném roce 2023 začíná trošku stabilizovat. Marže se vracejí. Včera vyreportovali dokonce pěkné výsledky se solidním výhledem na příští rok, i když teda tržby pravděpodobně nedále moc neporostou. Oni tam měli vždycky nějak problém s tím, s tím jejich biznesem kuřecím, protože ty nějak pěstují prostě a, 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 byly tam nějaké vysoké náklady a nějak jim to tam vycházelo. Každopádně teď se jim to tam začíná otáčet a, a prý lidi teďka, jak jako je vyšší inflace a více jako šetří, tak přecházejí z toho hovězího na kuřecí, což jim nějak prostě pomáhá, takže asi ta cena roste. A taky jim tam ještě jsem četl pomáhá, že klesají ceny těch zemědělských komodit, jako kukuřice nebo sojové boby. Díval jsem se, že sojové Boby prostě z toho začátku roku jsou minus 22%, takže všem tady tělo těm samozřejmě společnostem to docela hraje do karet. pak tam byl ještě Honeywell včera plus téměř 4%. Tam to bylo zajímavé, protože akvizist, akvizit, aktivisté z Elliot Management tam mají pozici na ve více než, za více než 5 miliard dolarů a chtějí tlačit na split jejich airspace a automation businessu. Uh, nejvíce ztrátové akce je potom Mosaic, G. Vernova, Amgen uh, a Marlow Supermicro Computer uh, v Americe. Evropa potom vypadala takhle, tam těch ztrátových věcí bylo více, zase ten luxury segment to tam tak nějak jako tlačí dolů, LVMH minus 4,5%, uh, minus 3,5%, Rishmo minus 3,2%, Novod taky, myslím, že nejvíce ztrátová akcie včera byla Bayer, německý. Tam je to prostě pořád e, e, pořád velký špatný. Jo, a akcie včera klesla až na 20 leté jsem se podívat, až na 20 leté low. A No, to asi mám ten vývoj ze těch posledních, já nevím, i k těch let. A oznámili, oznámili, to, že katli, prostě, katli výhled na zbytek roku a oznámili, že v příštím roce jim klesne EBITDA. problematický je tam hlavně ten jejich zemědělský biznis. Zemědělci prý díky těm nižším se nám komodit, jo, tak vlastně prostě omezují svůj spend na ty produkty, které Bayer vyrábí. moc se nedaří ani tomu jejich consumer health businessu, který je pod tlakem kvůli Nižší poptávce v Číně a v USA. a Zatímco ten farmabiznis ten by měl být trošičku lepší, ale jo, oni tam prý se snaží trošku vylepšit ten svůj pipeline nových léků. Mají tam nějaký nadějný lék v oblasti léčby rakoviny, ale zároveň tam prostě stále odchází tržby z léků, kterým vypršel ten patent, a zatím se jim to moc nedaří úplně vybalancovat. Já jsem se díval. Ten farma segment měl v minulém čtvrtletí tržby nějaké 3,8 miliardy euro, což je o 15% méně než loni. Jo. Takže prostě jo, všechny ty tři segmenty de facto mají nějaký problém a ten management se to snaží otočit, je tam velký dluh. A, takže jo, tady, když se podívám na, ty, na, ty, na, na ten výhled, tak oni řeší hodně tu ebidu, takže ta ebida letos nějaký 10 miliard, pak by to mělo být, trh je tady má na 10,4, ale oni predikují, že by to mělo klesnout ten provozní zisk v jejich případě je nějaký 7,1 miliard před zdaněním, nějaký 4,8 miliardy. Vždycky tam pak ještě mají na to nasekané nějaké impermenta a tak dále, ale v podstatě ten zisk před zdaněním je nějaký 4,8, k tomu nějaký daně. Um, jako drahý to není, no, ale prostě je tam hodně toho dluhu a, a jako, no, že by se to mělo nějak otáčet, ale třeba se jim trošku zadaří v tom agriculture a v tom, v konci, tom pokud ta ekonomika bude držet a ty, ty zemědělci budou na tom trošku lépe, no, tak uvidíme. Takže tady největší výprodej včera v Evropě na Bayeru. Nejvíc um, nejvíce nám vlastně naopak konvatek, ten, konvatek to je nějaký výrobci zdravotnických potřeb, DCC, Temenos, Kerry Group, vůbec neznám tyhle ty věci, a nevíc ztrátová teda po Bayeru, ještě tam byla nějaká něco z Polska, KGHM, to byl asi těžař, myslím, Vodafone a ještě pár dalších věcí, Burberry minus 6%. Tak, takže tohle je Evropa, jinak která Včera, nebo respektive dneska, když se podíváme na ten, na ten trh, tak máme tam CPI ve 14.30 z Ameriky, to může být určitě docela zajímavé. Koncenzus tady vypadá. konsenzu vypadá tak, že by ta inflace měla meziměsíčně růst o 20% a meziročně by to mělo. Uh, kon, meziročně by to mělo dokonce lehce růst na 2,6%. Ta jádrová by měla držet na 3,3%. S tím, že když se podíváme na tu, na tu strukturu té inflace, tak samozřejmě pořád jsou to ty servisy, hlavně které ne a ne úplně jako výrazně klesnout, ale tak nějak jako lehce se to celé snižuje, tu inflaci vlastně drží dole, dole hlavně, není tak ty servisy, ale hlavně ten zbytek, jo? tak to jsou teda energie, core goods, um, které tu inflaci strčily trošku níž, ale ty servisy jsou prostě pořád problém a je to prostě důvod, proč Fed nechce úplně moc jako agresivně snižovat ty úrokové sazby. Takže tohle bude určitě důležité. Pozor na to. Samozřejmě pokud je o nějaký korporátní kalendář, tak dnes tam máme... Dnes tam to tak moc nemáme. Máme tam Cisco. No a pak nějaké další firmy, ale to už nejsou asi úplně jako super, super zajímavé. A... Takže uvidíme, jak, jak se to, bude vyvíjet. Pokud je o Forex, tak pokračuje v růstu dolar, ten teda na páru s eurem nějaký, už 1,06, téměř 1,05 atakuje. A pokračuje v růstu také na libře, te zpevňovalo se pěkně během včerejška a i na těch dalších milových párech. z se daří um, s tím příchodem Trumpa a s těmi vyššími sazbami, takže uh, zůstává silný kaška nějaký 23,80 na dolaru, uh, na euru nějaký 25,30. Zlato nám trošku klesá dál, stříbro taky, když včera se tak nějak drželo spíše. Zlato 68 dolarů a Bitcoin, to jsme se teda už dívali, ten je Ethereum. A i že Ethereum trošku klesl, se dívám včera. A dneska nějakých 3100. Tak, tolik od mě všechno a pojďme se podívat na vaše dotazy ze včerejška. Tak tak já si to tady seřadím a jdeme na to. A hledo, prosím, pomůžeš, můžeš pozorovat na firmu Nintendo, či je to podle tebe aktuálně rozumný nákup. Před sedmi rokmi vydali Nintendo Switch, která e, zozala, jo, zažila <laughs> brutální úspěch na tu dobu. Keď pozorujem i graf, všetky jsou zelené, v rámci teda v e, března 23 by mali vydat novou konzolu, takže ak s ňou budou mať úspěch, jako s tou predošlo, může to pěkný spike nahor, který věřím, že by mohl být dlouhodobý. Zároveň vidím u svého broukera, že mám možnost aktuálně nakoupit za 50 euro Deutsche Börse, alebo 13 dolarů OTC Markets, co? Je to teda podle tebe vhodná koupa? OK, tomu, tomu druhému dotazu to to nerozumím. No, každopádně na, na Nintendo se podíváme. To je taková pěkná japonská akcie, která bohužel ale jako vždycky byla trošku drahá. Ale v, um, asi budou i teď. Hmm. 10 miliard, nebo tady to je v těch jenech, bilionů, trilionů, nevím čeho to tam je vlastně. ale nevím, jestli tam dolary ať to máme. Takže 67 miliard market cap dolarů. Pěk to je dost. Tržby nějaký 9 miliard, je tam teda nějaký propad, 25%, nevím proč. Hmm, nevím. Možná tím, že se očekává ta nová konzole. Každopádně jim končí fiskál 25, vlastně v prvním kvartálu 25, a v tom příštím roce se očekává růst nějakých 34% na tržbách. A dělat by měli nějaké 2 miliardy a 2,5 miliardy dolarů, což jako multiple není úplně nízký. No, no a nějaký 20, no, nějaký 30, 24 multiple. A přijde mi to trošku dost. Ten růst tam není zase nějak úplně závratný, když se podíváte na, tu, na, ty, na ty, minulé roky, tak oni si ty tržby v podstatě drží, jo. tam nějak, jako, že by úplně nějak moc rostly, to se říct nedá. Takže to není nějaká jako růstovka a ten pot tam není úplně nízký. Jo. Tady měla, teda, tady, měla teda jako super vysoké marže v tom roce 2022-2023. Teď jsou ty marže nižší. a nevím přesně, co se tam děje. Ale jako business dobrý, ale cena tomu asi tak nějak odpovídá. No. Dobré ráno, a dotaz na Palanty, jaký máš na ně momentálně názor, price earnings kolem 300, kolem 300 už je úlet, budeš, si, budeš dál držet nebo přemýšlíš o nějakém prodeji, já jsem byl donedávna sladěný s tebou, ale při price earnings 300 přemýšlím o, o, prodeji. Je to drahé, já bych to nikdy nekoupoval za tuto tu cenu, každopádně prostě já jsem si řekl, že ty své jako pozice, které mám rád, budu držet. A já to mám mentálně Palanty na 30 dolarech, takže já... já jo, je, to, je to drahé prostě, jako. je to strašně drahé, bohužel prostě ten trh je takový, jak, jaký je teďka. Um, zatím napsám. Třeba na to názor, ale zatím mě to nějak úplně moc nestresuje. že mě už nestresuje dneska skoro nic, trošku takový jako problém taky u mě, takže... <laughs> A zatím držím. Tak, ale už se nemůžu dočkat v podstatě, až to spadne, a nebudu, muset, nebudu nad tím muset přemýšlet. Tak, dobrý den, Nardo, zajímal by mě váš názor na Match Group, firma vlastní aplikace jako Tinder, Hinge a další dating aplikace. Minulý týden reportovali výsledky za třetí kvartál kde Hinge to znamenalo silný růst, což vnímám jako pozitivní, ale nejziskovější aplikace Tinder doručila lehký mis. Na tržbách a kleslým počet MAU o 9%. Hmm. Sice dost, uh, revenue uh, per payer sice rostlo, ale kontinuální pokles uživatelů mě nutí se ptát, zda má společnost opravdu velký moud. Uh, jak jsem si prvně myslel, máte nějaký názor vy na celý tento segment? Díky Honza. Honzo, podívejte se na naše tabulky pepovy. Uh, tady jsme to už několikrát probírali a byly tam, myslím, docela pěkné příspěvky od lidí, kteří to, kteří to měli tu akci. Uh, můj názor na ně, je to jako zajímavý biz. Uh, ale já vlastně nevím, proč tam klesají ty, ty uh, uživatelé. To je docela zajímavé, že tam klesají jako až tak moc. 9% uh, je docela dost. Uh, nevím, jestli, jako co, proč, proč klesají počty ty uživatelů. Je tam nějaká konkurence, nebo prostě tam byl nějaký velký boom, a teď se to, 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 to je normalizuje. Nevím, musel bych se na to trošku víc podívat. Ta valuace tam vždycky, mám pocit, byla docela ale fajn. Což právě souviselo s tím, že ty lidi tam tak nějak jako posledně odcházeli. Ty tržby rostou jako relativně hezky, ale problém je samozřejmě, jestli tam odchází ty lidi, tak to je, to je blbý. A, ale ta valuace vlastně, ta akce je vlastně jako na první pohled jako docela dost levná. Jo? jsou nějaký prostě, vlastně, ten multiple je tady relativně nízký a tam jako pořád jako nevidím důvod, proč by se to nemělo nějak ten biznis minimálně stabilizovat. A jestli tam teda fakt není nějaká konkurence nebo něco, jenže tam prostě je obrovská výhoda toho network efektu. Jo? Čím, větší seznamka, tím větší seznamka prostě. Jo? tím věkový lidí na tom, na, tom, na tom, bude. Takže já vlastně nevím úplně, co je tam za problém, ale jako ten, ta cena mi vždycky přišla, že vlastně, ne, ne vždycky ne, ale na těch valuacích, když jsme se bavili o tom třeba loni, tak mi to přišlo, že to je vlastně docela jako fajn. Jo? Uh, já nevím, proč jsem ten nízký ten multiple. To se to docela pěkně propadlo. No, tady samozřejmě se to propadlo, to bylo jako crazy valuace tady, ale, ale tady mi to přijde docela dobrý. A vždycky se na to někdo zeptá, a já vždycky řeknu, že vlastně je to fajn a že by se na to mohlo víc podívat, ale jsem se na to nepodíval, tak možná, možná, možná uh, nastane ten čas někdy brzy. Uh, ale já, já když na jsem přemýšlím, mě se to docela líbí. Jako, jo? A obzvlášť v kombinaci s tou cenou. Ale musel bych, musel bych, jako si trošku zjistit, proč tam ty lidi odchází s tama. Tak, ahoj, před časem jsem si dělal due diligence na Samsung a rád se podělím o výstup. Obří konkurence z Číny ve spotřební elektronice snižuje marže. Za další, bo, za další point je bohužel Exynos není příliš oblíbený a Samsung jej používá téměř pro své telefony. Jejich foundry business není schopen konkurovat, ty SMC v nejmodernějších čipech. Bohužel pro jejich foundry platí to samé, co pro Intel, konkurence ji nechce využívat, protože Samsung, a protože Samsung, je jejich konkurence. Raději využije ty, ty SMC. No, to taky, ale jo, třeba ta Nvidia by je klidně využila, ale prostě ty paměti nejsou dostatečně dobré. Takže je tam, je tam, asi více problémů a proto je ta volace tak levná, tak nízká. No. Díky moc, díky moc za update. Pokud by, ještě píšete, pokud by byl na stole spin Foundry, tak do toho hned, hned, jdu, ale takhle vidím příliš rizik. No, to je dobrý point ještě s tím spinem, bohužel ti korejci tohle to nedělají. No, oni prostě mají ty konglomeráty a oni to všechno jako hrnou pod sebe, takže tohle prostě se v té Azii moc nenosí. No. Ale souhlas, že by to nebyl blbý nápad. No. Tak, zdravím jako největšího konkurenta Dynopolska zmiňujete portugalskou firmu Jeronimo Martins. Uvažoval jste někdy o nich? Jaký mout má biznis Dynopolska proti Jeronimu? Díky. Neuvažoval. Oni teda sice mají bedronku, což je velmi jako úspěšný koncept, ale podle mě ten koncept je vlastně standardní. Jo, já, mně se líbilo na Dynu, že ten jejich koncept je nestandardní a to je vlastně ta, podle mého názoru, jako, to je ten mout a i ta výhoda. A to je to, že oni mají ty Proximity Store, které jsou jakoby funkční už v nějaké spádové oblasti, myslím, že do 2,5 tisíce lidí, jo, což jako ty další obchody nejsou. Jo, ty lidly, bědronky a tak dále. Takže se tam nějak snaží dostat, ale já si myslím, že tam má jako jednu taky výhodu v tom, že prostě všechny ty věci vlastní, jo, ty baráky, všechno stejné. Uh, jo, takže, um, a já si pořád myslím, že uh, vzhledem k tomu, kolik mají těch obchodů a kolik jich budou mít do budoucna, tak se tam strašně nabízí možnost rozvíjení nějakých omnichannel věcí. Já si myslím, že ten počet obchodů a ta lokalita bude do budoucna pro Dino velká výhoda. Obzvlášť v těch jakoby menších městech. Takže ta bydronka je silná, ale mě nikdy nepřišla nějak jako úplně moc jako ten business model mi nepřišel moc jako diverzifikovaný, třeba od toho Lidlu a tak dále. Takže to je takové jako docela specifické, si myslím. uvidíme. Tak, co nestlé, od začátku, akcie, od začátku roku akcie s minus 20% právě se objevila zpráva, že jedna z jejich vlajkových značek KitKat bude v letech 25-28 oficiálně čokoládovou tyčinku Formule 1. <laughs> Podle agentury Reuters, tak to jsem nevěděl, díky za info. Dnes jsme to řešili mnohokrát, taky když tak se podívejte. Je to zajímavý, je to zajímavá firma, podle mě defenzivní, teďka tam mají nový management, jo, chtějí se více to zaměřit na organický růst, takže já si myslím, že jim to může vyjít. Já, úplně to není biznis pro mě, já tyhle ty firmy moc nekupuju, ale, ale jako trošku defenzivnější věc se mi to docela líbí. Tak ještě doplnění k minulému videu. Buffett neprodělal miliardy, ale nevydělal miliardy. Každý žádný nebo neprodělaný trade je úspěšný trade, je, nebo ne, neprodělečný trade, je úspěšný trade. No, když jsem říkal, že jsme všichni prodělali miliardy jako jo, letos, <laughs> to logikou. Tak, ahoj Ardo, chci se zeptat, zda lze někdy zjistit, jaké jsou odhady na prosincové zasedání ČNB? Když jsem poslouchal pana Berku, tak říkal, že na zasedání, které se již uskutečnilo teď v říjnu, tak odhad analytiků bylo 14 z 15, že se bude snižovat o 25. Je tedy nějaký odhad i na prosinec. Děkuji za tvoje každodenní rána. Uh, jo, určitě to někde bych to asi na Bloombergu taky našel. A teď se mi to tam úplně nechce někde lovit, ale když tak, napište Honzovi na, na Twitter, on vám to rád napíše. Uh, jsou někde, určitě, zkuste trošku googlovat. Já to mám určitě na Bloombergu, ale to by mě se tady kalovit. Tak, ahoj, zamýšlel jste se někdy nad sektorem marketingu a tvorby reklamy? Já nedávno si říkal, že marketingové kampaně se budou tvořit pořád a čím dál víc marketing bude prodávat a firmy potřebují prodávat, tudíž reklamní kampaně do budoucna mají jednoznačně obrovský model, nebo mode asi teda. Napadá mě, jak by jednotlivé firmy, jako je třeba Amazon, mohl disrapnout tady ten sektor. Podle mě oni budou vždycky jenom nabízet prostor pro reklamu nebo si propagovat vlastní služby. Obrovské firmy vždycky budou muset využívat reklamních agentů, protože jsou zaháčkovány i v některých dobrých dílech, dílech teda asi, kde to je bez nich nejde a firma se k těm různým plochám sama nedostane. A nikdy jsem nad tím nepřemýšlel, mě to nepřijde úplně jako zajímavý biznis, obzvlášť v dnešní dneš době, kdy vlastně ty reklamky uh, jsou disruptovány právě těma big techama ve smyslu, že pojďte se, co nabízí prostě meta, jo, uh, no, oni vám dají jako AI tool, ve kterém si můžete postavit ten, ten uh, tu reklamní kampaň v podstatě sám. Uh, on ty tooly asi budou využívat i nadále, nadále reklamky, jo, ale myslím si, že ten jejich biznis prostě se bude muset nějakým způsobem transformovat. A já vlastně ani nevím jak, já zase do toho až tak moc nevidím, ale, ale v podstatě já mám pocit, že to všechno strašně jako přesouvá do nějakých platform, které buď to jsou, jako ne, jako jsou přímo ten Google, Meta, Amazon a s těma se potom ty reklamky musí učit nějak pracovat. anebo jsou přímo platformy, které to manažují třeba pro ten content, ten televizní, což je třeba Trade Desk. Um, Myslím, že ten starý takový ten typ biznisu těch reklamních agentur, uh, asi to pořád nějak bude. Jako reklama na míru, prostě nějaké mediální, jako to asi pořád prostě nějak jako, bude fungovat. Ja, ale já ale přesně nevím, já si myslím, že to jsou takové spíš jako menší agentury, že to není nějak jako úplně velký biznis, jako, business, jako že spíš si myslím, že jako, kešité na míru, nějaké sociální medie, zpravování a tak dále, to si myslím, že pořád jako je se zajímavý, ale mám pocit, že to dělají spíš takové jako menší firmičky, nebo jsou nějaký velký. Uh, já bych se tady psal, chtěl bych se ptat, jestli má někdo možnost s firmami jako je Publicis Group, VPP, Omnicom Group, nebo třeba Tradesk. Teď, nevím, že Tradesk je trošku něco jiného, tak já nevím tady tyhle ty ostatní. A teď budu teprve začínat studovat tento sektor a pokud se v něm někdo pohybuje, budu rád za info. Tak když tak někdo zkuste tady nám něco nahodit k tomu, pokud to znáte, mě by to taky zajímalo. Nevím, tady tyhle ty firmy jako úplně neznám, ale Tradesk znám dobře, ten mám jako portfolio, tam je jako fantastický biznis, ale to je, jo, to je jako technologická platforma prostě pro, pro nakupování reklamy v, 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 v programatické reklamy v tom v Connected TV hlavně. A uh, tyhle ty neznám, no, tak jako úplně nevím, uh, v čem, v čem se pohybujou. OK, ještě Martin, teda ahoj, já reaguje zpět na Starbucks. Mohl bys prosím mrknout na rozdělení tržeb a jak se jim daří vést provozní výdaje? Ta informace o Lucky, Lucky kafi mě nahlodala k prodeji. Přikláním se k tomu, že už to není prestiž dát si to kafíčko a připadat si jako američan v amerických americkém filmu, určitě to budou mít těžké si udržet klienty, a hlavně v Evropě víme, že vznikají výběrové kavárny a lidi už nechtějí pít sladké kafe s půlkou karamelového syrupu za 150 korun. Amerika v tom jede furt, nebo je v tom silná a stabilní, ale pokud jsem v Trne Číňan podobným produktem za půlku, můžete, může to udělat hype, jako když začal TikTok. Číňan udělá silnější marketing, nad tím, že vytvoří klíčovou prodejnu a lidi to budou prostě chtít. Ty marže jsou excelentní a desetiletí se jim dařilo prodávat předražený produkt, protože se každém chtěl chvilku cítit jako boháč, ale teď už je to, co si Starbucks mohl dovolit koupit. O co? Ale teď už těch, co si Starbucks mohou dovolit koupit, a není to tak silný brand. OK. Uh, jak se daří v Starbucksu, tak to se můžete podívat taky v těch, v těch výkazech, jo? to nebude tak jako líní, já vám tady nebudu ukazovat jako regionál, regionální rozložení. Jo? To se podívejte sám, prosím vás, to je úplně easy, jako dejte se na moje jako výroční zprávu a podívejte se tam do té výroční zprávy. Ale co se týče toho vašeho názoru, um, jo, prostě Starbucks prodává cukr jo? dneska místo kafe. Um, a kdo si chce dát kafe, tak si ho může dát mnohem levněji ve spoustě dalších, ve spoustě dalších prostě, jo, v kavárnách a tak dále. Teďka tam je nový manažer, chtějí to hodně, chtějí to, chtějí, oni říkají, že se chtějí jako navrátit k, jako k, základům a chtějí hodně uh, zjednodušit to menu, což je u nich prostě byl docela problém, že to menu bylo strašně široké spousta různých věcí, jste si tam mohli dát a tak dále, což jako je možná fajn, že to pomůžete operativy, ale já si říkám, tak jako když tam ty lidi chodili hlavně pro ty nějaké svoje věci a už tam ty věci nebudou, co bude, co bude jako dál, jo, tak já nevím, já jsem jako hodně, jako mám takový rozpačitý názor na Starbucks a přijde mi to, přijde mi to, že uh, to bude mi strašně těžké, jo. možná jsem, jim to tam podaří nějak spravit, ale mně se to moc nelíbí, ten biznis. Jako. Já myslím, že se trošku ztratili v tom, a stali se z něčeho, co bylo jako výběrové, tak se, nebo jako exkluzivní, jak se stal strašně jako mass market a hrozně nařadili tu svoji značku. A teďka, když mají teda konkurovat těm ostatním, tak podle mého názoru by měli konkurovat taky tou cenou. Ale to oni si nemůžou dovolit, protože by přišly ty marže a to je prostě velký špatný. takže jestli si budou chtít udržet ty marže, ty vysoké ceny, uh, tak já nevím, jak to chtějí udělat. Podle mě prostě budou muset zlevňovat. Jo, nebo prostě, na, nevím, no. Ne, ne, by za to ten, ten multiple, který tam momentálně je, upřímně. Jo. Ale třeba to, třeba to otočí, jako ten brand je pořád dobrý, jo. Uh, Třeba třeba je dost silný. No. Ale mě by se na to při... Jako kdyby to bylo levné, ta akce, tak bych se na to třeba vsadil, ale mě to nepřijde levné. No. Takže proč riskovat, že se jim to nepodaří za tyhle ty vysoké ceny, které jako nejsou nějak moc atraktivní. Tak, dobrý, nadal nejprve chci poděkovat téměř, za téměř každodenní obohacení mé jízdy na, z práce. Vaše podcasty dávají super insight a především pozitivně hodnotím povídání o trzích. Děkuju. Uh, mám LG, OLED TV a šlape jak výstavské hodinky i po čtyřech letech, tak nevím, co to kolegové kupují za kalkulačky. Zde můj dotaz. Zajímalo by mě, jak dokážete zůstat racionální investor navždy, navzdory všem hype trendům dnešní doby. Mám pocit, že racionální investování se za, s především u retail investorů postupně vytrácí a velice významně je to vidět nyní po výsledku amerických voleb. Sociální média a platformy hype navíc umož, umocňují a Zdá se, že party rally nemá konce, market je extrémně koncentrován a už je to Funk maxedum ať už je to Funk maxedum rally na Tesla Bitcoin, už několik let razím velice podobnou strategii, jako popisujete vy, nicméně občas polemizují nad tím, zda konzervativně racionální přístup k investování v dnešní době dává stále smysl. Uh, má vůbec smysl vyhledávat kvalitní firmy a existují takové, které jsou dlouhodobě schopné překonávat Max 7? Uh, na základě toho, jak to mají teď rozjeté, si dovolím spekulovat, že je téměř nereálné očekávat v příštích dekádách nějakou solidní konkurenci. Ocenil bych krátké vyjádření, jak to vidíte vy do budoucna. Um, samozřejmě, že Max 7 jako za poslední 20 let byl nejlepší trade, který jste mohl udělat. K tomu ještě trochu bitcoinu a byl jste úplně za vodou. Uh, bohužel, prostě, nebo bohu dík, minulé výnosy nejsou zárukou budoucích, a to neznamená, že další 20 let to bude platit taky. Jo. Prostě uh, Ty firmy už jsou sami dostatečně velké, jako, jako, jako příliš velké na to, aby rostly nějak dramaticky rychleji než zbytek než toho trhu, když vlastně oni sami tvoří třetinu toho trhu. Jako, takže takže um, já vlastně nevím, na co se ptáte. Jako, jako, že, jak, jak být racionální navzdory těm hype trendům, jo, ok. Uh, já nevím. Já nemám, já nemám pocit, že by byl nějak flegmatik. prostě, jo, ale už jsem si tak nějak to prožil a tady tyhle ty boombas cykly a já si myslím, že v mém případě jako úplně upřímně, abych vám řekl, já jsem prostě si zažil tady ty, hlavně ten boom na tom kryptu, že jo? prostě tak to byla věc, kterou jsem tak nějak jako dobře jako zvládnul a e, ve finále se mi podařilo prostě vydělat nějaký peníze a díky tomu jsem prostě e, se nemus, nem, nemusel strachovat o to, jako co se mnou bude, jo? a tohle je strašný, vý, strašná výhoda prostě, jo? Jako já, kdybych neměl ten finanční polštář, tak bych určitě nebyl tak v jak jsem teď. A to je prostě fakt. Je prostě strašně dobře se jako investuje, když se nemusíte strachovat o ten... O, když vám je vlastně úplně jedno, jestli se vám ten trh propadne o 30 nebo 40 Nebo možná to někomu není jedno, možná to je jenom mě, jenom mě, mě já nevím. Možná i když jste jako fakt strašně bohatí, jak to... Jako, ne, Nemluvím teďka o sobě, ale kdyby prostě jako lidi měli jako obrovské peníze, vlastně, tak třeba je to pořád bude stresovat. Mně to prostě jedno. Jo? Já, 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 na mém životě se nezmění vůbec nic, když se to propadne o 40%, nebo když to vyroste o 10 násobek. Prostě já mám ten život nějakým způsobem jako by uspořádaný, uh, snažím se žít jako relativně skromně, abych jako nemusel nic moc řešit a pro mě to je ideální věc. A díky tomu, že to mám nastavené takhle a že vlastně mě nic netrápí, tak uh, si myslím, že mi to strašně pomáhá i v tom investování, jo. Já, jako se to fakt jako, mě, mě, mě ty trhy prostě fakt jako netrápí. Já to mám jako hobby, koníček, a jak si to má, jak, jak to udělat, abyste to tak měl i vy, já nevím, jo. K tomu si někdo musí dojít, možná to je nějaký můj, můj prostě moje hlava, která takhle nějak funguje, jo. Uh, co se týče té druhé části otázky, uh, jestli je lepší, možnou na něco jiného. Uvidíme za 20 let, jako. No. Um. Uvidíme za 20 let. <laughs> já mám taky ten max, já, já mám taky nějaké ty big techy, já mám Amazon, já mám Metu, no. Podle mě jsou to skvělé biznise, tak já, já to mám v portfoliu, ale kolik to dělá? Dělá to 15% moje portfolia, tyhle ty dvě firmy. Nebo možná trošku víc, třeba 17, 16, něco takového. A pak tam mám Palantir, a ten má 30%. Jako. <laughs> vlastně, já pravděpodobně, pokud prostě ty trhy budou klesat teďka, já mám jako skvělý rok teďka, ale pokud toto je nenormální, no, to, to na ten rok. Vlastně pokud budou teďka ty trhy klesat, tak já budu mít zase blbý rok, no tak budu, no, tak, na no co? <laughs> Takže a zase budou mít lepší rok třeba ty lidi, kteří budou v nějakých value akcích, jo. Um, Já nevím, já nevím, co na to mám povědět, vlastně... Možná se těm firmám bude další, možná ale já fakt nevím. A mně je to skoro jedno, jo, mně je to fakt, jako jedno, já prostě mám firmy, které se mi líbí a tím to pro mě hasne, jo, to je jediné, co mě zajímá, jak se bude ten biznis vyvíjet v dalších dvou, třech letech, uh, uvidíme, jo. Ale já mám prostě firmy, které si myslím, že jsou dobré, kvalitní a dokud si to budu myslet, tak je budu držet. A já si to snažím tak strašně zjednodušit. Prostě já nepřemýšlím moc o tom, co bude. Já prostě chci koupit firmy, ze kterých mám radost. Jo? To je úplně jako stupidní moje pravidlo. A kdybych musel řešit všechny věci ostatní kolem toho, a kde tady je ta cena, a, jak moc to vyrostlo, a jestli to mám prodat, a co bude za dva roky, tak se zblázním prostě. Zblázním a já to nechci řešit. Já chci mít radost z toho investování a z toho, co v tom portfoliu mám. A to, to, se mi daří, takže to je můj jediný cíl. A, a výkonnost se nějak snad dostaví, a když ne, tak je mi to stejně jedno. <laughs> tak. Ahoj, Jardo, podíval by se prosím na Pfizer, měli dobré výsledky, překonali EPS 80%, akcie se nicméně propadla od té doby o 10%, aktuálně čelí aktivistickému investování, ale podle mě je tahle snaha odsouzena k nezdaru. Farmacie není biznis, ale kde by šli dělat rychlé kroky, kdy, jaké aktivisté požadují, tak se bojí, že nebudou schopni nahradit příjmy z vakcín na COVID. Za mě je to nesmysl, Pfizer je tady 200 let a COVID je jen krátká kapitola v jejich existenci třími rostou i mimo covid vakcíny. Po zvolení Trumpa se akce dále propadla, protože Trump je k Big Pharma obecně nepřátelský, pochybuju, ale že bude podnikat nějaké útoky, jak jsem zmínil, Pfizer je tady 100 let. Aktuálně teda zvažujete investici. Uh, já už jsem se na ně dlouho nedíval, tam je prostě, tam není problém jenom, myslím, ty, ty vakcíny, ale oni, ten pipeline jejich není úplně nějak jako Nevím, jak moc je silný, ale tam byly nějaké problémy v těch lékech, lé lécích, které měly nabíhat. Každopádně to vypadá hezky. 16 miliard, 148 miliard market cap, 200 miliard enterprise value. A trh si zdá se přesvědčen, že ty peníze budou dělat i nadále. Žádný velký tam nebude, ale ten multiple je hezký. A tyhle ty věci mi přijdou relativně fajn, jo, Bristol, fa Pfizer. Já akorát prostě jsem si tak nějak jako řekl, že do těch farmaceutických farmaceutický společností nebudu investovat, i když tyhle jsou uh, určitě víc safe, než nějaké ty menší, ale ta, mě to moc nebaví ten biznis, moc nechci řešit nějaké jejich léky a schválení těch léků a tak dále, víš, teďka to aby Bristol Mers, ty pohyby tam. Uh, takže pro mě farma není, ale, ale souhlasím s tím, že ta valuace vypadá jako moc hezky. <kým> A úplně v podě si dokážu představit, že jednoho za pár let to zase naběhne na vyšší multiply, jak to bylo třeba dříve a, a, pak vás to asi odmění, ale jak mě to úplně neláká, to, ten biznis. No, já dneska jsem nějaký dlouhý, teda, ale musím říct. Tak, trošku to zrychlím. Dobře, můžeme se pozřít ještě na dalšího konkurenta Solar Edge firmu First Solar. Firma má větší market cap, i tržby a těž si drží cenu akcí. First Solar společnost nabízí solární technologie, ok, jasně. já bych řekl podobný problém trošku. když mám pocit, že tady ty First Solar se víc zaměřují na ty, na ty solární panely, ne? Marže je 46% zhruba. tady no, máte nějaký výhled, 1, 3, 1, 4, 2 miliardy do příštího roku. 20 miliard ziskoví, no je nevypadá to blbě, asi tam není nějaký úplně velký takový problém jako v případě těch Solar Edge. Um, ale moc, moc si neznám. Šmar, to se se rozjeli tady s těm dotazama. Uh, OK, pozdravu Jardo, hodně se mluví o all time high, překupnosti trhu, očekávané korekci a zároveň buffetové hromadění hotovosti a jeho případně přípravy na výprodeje. Samozřejmě všechno jsou to spekulace nebo v podstatě nikdo nic neví, budoucnost je nepředvídatelná, ale nebude dobrý nápad zainvestovat do Berkshire, pokud budou dobré časy, tak pořád tady je potenciál růst a nebo má v portfoliu celé firmy a akcie dalších. A pokud i akcie dalších. Jozef, uh, Josef. Josefe, je podle mého názoru je vždycky dobrý čas investovat do Beršír. <laughs> Takže, jak jsem říkal mnohokrát, prostě já nemám problém, když mi někdo v rodině řekne, že chce investovat, i dneska prostě mu no ty peníze do Beršír. Nečekejte tam nějaké uh, mega zisky, uh, prostě, ale za mě je to skvělá firma, řešíme tady mnohokrát. Uh, myslím si, že jsou dobře nachystaní na, na nějaký propad. Pokud ty dá dál porostou takhle šíleně, tak budou asi underperformovat i nadále, ale, ale je to strašně jako defenzivní, low beta dobře manažovaná společnost, takže za mě pořád dobrý. Tak. Ahoj Adot, už jsi mě třikrát přeskočil. Tak teď už z vás nepřeskočím, Tome. Tak snad to není výdej, koupil jsi, není něco, něco do portfolia, metu držíš komplet nebo jsi překlopil do něčeho jiného, prodáváš bitcoin, krypto, nebo vyčkáváš, není čas zařadit nějaký ten fintech, upstart, cofaj. Metu držím, krypto neprodávám, a fintechy nekupuju a kupovat nebudu a nic jsem vlastně moc nekupoval teďka poslední dobou. Jo, koupil jsem si jednu maličkou pozici v Číně, ještě jednu čínskou lékárnu do toho svého ETF čínského, ale to je maličká pozice, to, je to je nic, nestojím moc za řeč. Ale jinak nic, nic nedělám. Tak, dobrý den, mohl byste prosím něco o firmu Tidewater, v pátek došlo poklesu 12%, společnost se sídlem v Justnu uvedla, že má čistý příjem 80 centů na akci, neznám vůbec, co to je, Zkusíme trošku více představit, jo. co je na ní zajímavého a tak dále, proč zrovna je, bychom měli nějak, jako, proč by nás měli zajímat. Tak, já do vždycky tvrdí, že peníze přátel na rodiny investuješ do Berkshire. Změnilo se na tom něco, nebo změnilo na tom něco, že Buffett začal prodávat akcie a navýšuje hotovost. Nepřeorientoval si se na část do ETF, do S&P 500, jak si včera komentoval, díky za každé ráno. Uh, ne, já jsem naopak strašně rád, že to dělá, upřímně. Já jsem fakt rád, že prodává ten Apple. A vlastně já jsem úplně happy, protože pojďte se, to jsou peníze mých, mý, mý, mé rodiny, oni měli celý ten pěkný růst teďka. Jo, a teďka Buffett začíná být více defenzivní, což já jsem rád, že začíná být více defenzivní jako za ně. Jo. Takže já jsem vlastně úplně maximálně spokojený s tím, co on dělá. Jsem rád, že je teďka v těch T-Bills, že má tu hromadu hotovosti vlastně a že čeká, jestli něco nepřijde. A když nic nepřijde, tak pořád bude vydělávat 20 miliard vlastně na těch T-Bills nebo ještě nějakou důvod aspoň Takže já jsem úplně maximálně spokojený s tím, co on dělá a uh, jako v je to super. Já fakt jako pro ten typ lidí, který má ty peníze tam dávám, ideální věc. Jo. Takže za mě super. A vůbec mi nevadí, že teďka prostě třeba budou klesat se. I když teďka klesnou sazby, trh dál poroste, on bude underperformovat, absolutně mi to nevadí. Tak, Bitcoin, tady Dogecoin, uh, jo, dobrý. Tak, toč vše. Maže mi to dotazit dneska už nedám, už 50 minut, mám tady od vás tři věci a nechám si je na zítra. Jo? Takže děkuji za pozornost a zítra opět naslyšenou.